Dobrý den, dámy a pánové. Zdraví vás Mars Corporation u prvního dílu ze série Voucek History. No a o čem jiném by měl být pilotní díl, když ne o mrových doktorech, že? Jakoby jasně, o čemkoliv jiném. Ale je to minimálně to nejvíce ikonické, co mě napadlo. A vím, že to není úplně jedna konkrétní postava, ale příště už určitě bude, slibuju. Mimochodem jsem trochu nachlazený, takže doufám, že to nepůjde moc poznat a že vám to nebude moc vadit. Jak ironické. No pojďme se teda podívat na morového doktora a jeho historii. Asi si všichni dokážete představit morového doktora, že? Víte co, takový ten cápek s dlouhým zobákem a elegantním kloboukem. Postava, která je velice ikonická pro celý středověk. No a vypadá jako já, kdybyste si nevšimli. Ano, morový doktor bylo skutečné povolání a hojně se shánělo v dobách morových epidemiích. Co se týče morového obleku, který vykonavači tohoto povolání nosili, tak ten byl tvořen z dlouhého izolovaného hábitu, bot, rukavic, klobouku, který měl pouze jedinou činnost, a to, aby doktoři měli pořádný drip. Nosili u sebe morovou hůl, jenž používali při práci s pacienty, aby se jich nemuseli napřímo dotýkat, a do své masky, konkrétně do zobáku, si ukládali různé směsi olejů a silných chemikálií, nějaké ty bylinky nebo třeba vlnu s octem. To proto, že věřili, že se mor přenáší vzduchem, ale ve skutečnosti ho přenášely blechy, které přenášely krysy. Takže ty bylinky v masce byly dost neúčinné, ale maska stále fungovala jako izolační prostředek. Takže ne, skutečným záměrem opravdu nebylo vypadat jako pták, i když o tom existuje dost pověr. Podobně jako kati, moroví doktoři byli uznávaní, převážně v dobách největších epidemií v celé Evropě, a jejich služby byly velice žádané, a tudíž si je města kupovala za poměrně velké peníze. Často se nemohli pohybovat mezi lidmi, aby se nemoc nerozšířila a mohla na ně být uvalena i karanténa. Avšak měli i různá privilegia, například mohli třeba provádět pitvy, což bylo v té době něco zakázaného, jelikož církev kázala, že mrtvé tělo je nedotknutelné a jo. Co se týče jejich léčitelského skillu, tak ten už zas tak velký pokčemp nebyl. Léčení probíhalo pouštěním žilou, což mělo sloužit k vyvážení toxicity v krvi. Pak geniální. A nebo taky přisávání pijavic na takové ty černé nádory, které jsou hlavní charakteristikou moru. Někteří moroví doktoři si nechávali platit od svých pacientů za falešné léky, které neměly na nemoc vůbec žádný efekt, ale hej, třeba to fungovalo jako placebo. No jakoby moc ne, vlastně to byl jenom způsob, jak z lidí dostat co nejvíce peněz a podvést je. No. Morovým doktorům se podařilo někoho vyléčit opravdu jen výjimečně a většinou tak hlavně zapisovali počty nakažených pro statistické účely, to byl jejich primární úkol. Kdybychom se podívali na jejich staty, tak bychom se asi vůbec nedivili, že se nikdy nedostali z železa na bronz. Z jejich úspěchů, teda úspěchů, tak můžeme jednoduše vydedukovat, že morový lékař je od skutečného lékaře poměrně distancovaný a byli jako odlišná skupina i vnímání. Morový doktor je vlastně něco jako předseda třídy na základní škole. Tváří se důležitě, ale nikdy vůbec nic nedokázal. Na rozdíl od skutečných lékařů se vzděláním, byli morovými lékaři kdejací joudové bez kvalifikace a vzdělání, nebo lidé, jež se nedokázali ve svém oboru dobře uchytit a tím pádem se jejich léčící techniky stavily na různých experimentech a dedukcích z praxe. Občas to byli i standardní lékaři, to sice ano, ale dost vzácně. Z velké části tak byli moroví doktoři šarlatáni, kteří si nahrabali peníze tím, že si města a vesnice zasažené morovou nákazou omotali kolem prstu a vytěžili z nich maximum. Hehe. Teďka se zaměřím na samotný mor. Mor je onemocnění způsobené bakterií Yersinia pestis. Ano, taky si to stále nedokážu zapamatovat. Je přenášena blechami, které parazitují na hlodavcích, avšak se můžou dostat i na člověka, který se infikuje kousnutím blechy. Bakterie se pak dostane přes lymfatické cény do lymfatických uzlin, což jsou malé orgány sloužící k filtraci lymfy, tekutiny v našem těle, podobná krevní plazmě. No a právě tyto lymfatické uzeny jsou kolonizovány bakterií a v důsledku toho vám vzniknou na těle tyto krásné otoky v podobě černých skvrn. Ha, nádhera. U člověka se pak nemoc rozděluje na tři formy, dýmniový, plicní a septický mor. Dýmniový mor je u člověka nejčastější, tvoří asi 3/4 ze všech případů a je ze všech nejméně závažný a zabije asi polovinu nakažených. U pacientů se objevuje zvracení, nespavost, závratě, bolest v zádech a končetinách a samozřejmě zduřené lymfatické uzliny. U plicního moru, jak už nám jeho název napovídá, bacily napadají plíce. Nemocný tak dostává těžký zápal plic a do 3 až 4 dnů od nakažení umírá. K
Krom zápalu plic jsou příznaky nespavost, strnulost, porucha řeči a ztráta paměti. Tato forma je velice nakažlivá, jelikož se může přenést kapénkami, kašlem nebo kýcháním. Právě u této formy je užitečná morová maska doktorů, která je schopna do jisté míry izolovat obličej. No a poslední forma je septický mor, který může zabít pacienta dřív, než se stihne objevit jedna z předchozích forem. Projevuje se únavou a horečkami a vnitřním krvácením. Mor je tady s námi už sakra dlouhou dobu a jeho existence v Evropě a Asii se datuje už mezi lety 3000 až 800 let před naším letopočtem. I když je v podstatě nemožné úplně přesně ověřit skutečné datum původu. Mor způsobil rovnou několik epidemií, včetně té nejslavnější. Epidemie pojmenovaná jako Černá smrt, která řádila v letech 1347 až 1351, tedy 4 roky a má na svědomí smrt kolem 25 milionů lidí. Mor, který způsobil černou smrt, pochází z Číny v první polovině 14. století a dostal se k nám díky obchodním lodím, které převážely nakažené krysy. Do roku 1350 mor postihl celou Evropu. Teda až na Island a Finsko, ty černou smrt tak nějak obešly a nebyly jí zasáhnuty. Kvůli kritické hygieně měst a vesnic, která byla naprosto příšerná, ulice byly doslova toxické a úplně plné všemožného sajrajtu, se krysy velmi rychle zabydlely a přemnožily. Aby se lidé vyhnuli nemoci co nejvíce, tak se začali izolovat. Lékaři přestali léčit, obchodníci zavírali své krámy a kněží přestali provádět obřady. Obchod se rapidně zpomalil a jelikož umírala hromada rolníků, tak přišla na zmar spousta obdělané půdy. Častější bylo i veřejné sebemrskačství, aby sebemrskači přiměli spoluobčany k pokání, jelikož měla být černá smrt podle všeho trest boží. Z původu černé smrti byli obviňováni i židé, kteří byli v následující vlně masově zabíjeni a upalováni na hranici. Jo, ti to nikdy neměli lehké. Celá Evropa byla tak v relativně krátkém čase zamořena mrtvolami, morovými patrolami a jámami. Za celou dobu trvání černé smrti vymřela 1/3 celé Evropy a stejného počtu dosáhla znovu až na počátku 16. století. Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. Můžeme tak celkem s jistotou říct, že černá smrt byla jedním z nejhorších období, kterým si lidstvo kdy mohlo projít. Mor stále existuje i v dnešní době, sice velmi vzácně, ale stále tu je. Ovšem dá se léčit, je proti němu i vakcína a celková úmrtnost byla z historických 50 až 90% snížena na méně než 15%. A v případě dýmňového moru to je ještě méně. Moroví doktoři se tak stali nedílnou součástí historie v těch nejtemnějších dobách a pokoušeli se vyléčit jednu z nejsmrtelnějších nemocí, která kdy lidstvo zachvátila. No a tímto se dostáváme na konec prvního dílu z nové série Voujek historie. Já doufám, že se vám pilotní díl aspoň trochu líbil, když tak můžete do komentářů napsat, jaká historická postava by se vám třeba líbila v příštím díle, taky můžete dát odběr, pokud ho ještě nemáte, a připojit se na můj Discord server, který najdete v popisku. Mars Corporation se s vámi loučí. Naschledanou.